pomalu se to bude objevovat, až se to vyměříme. Ty úvodně už byly, jo? Ano. Ne, to na to nevidím. Už to vidím, dobrý. Aničko, aspoň jednou se tref. Aninko. Pojď blíž. Pojď tam blíž. Vidíš to. Mně to taky nejde. A to tady zkouším celý den. Ještě blíž, Aničko, a hoď. Ještě blíž. Tak. Tak, ještě jednu zkus. A už se trefíš. Skoro, ještě jednu. Počkej, já zkusím. To přece není. A ty můžeš mi říct, jak to se tam musí počkat, až se to objeví. To je chemická reakce, Věruško. Počkej, hned, ano, necháš, si dáš do pokvíčku. Výborně, ukaž Věrušku, zatím je fotka hotová. Nevystavíme ji nikam, jo?